Do toho stejně zapojím nějakou muziku. Thank you.
Můžete do nás. Jula, popatř na mě. Asi tu uprostřed. Že by byla uprostřed nějaká fontána. Tam jste skali teď, vede. Všim jsem si. Já až teď. Já taky, až potom, co jsi to řekla. Luxus. To má špatnou kvalitu. Dá to přiblížit Praha? Jo, dá, ale pak to bude úplně na nic. No, tak to nechci. Nahráváš na kameru? Aha. Tam to nejde moc vidět, tam vzadu. Nemůžeš to přiblížit? Snažím se, že pak tam nejde vidět ta voda. Stejně tam kolem půjdem. Ale to není nic, že to je. To natáčím. Kdybych to cvaknul, tak mi nikdo neuvěří, že to jsou labutě. A tohle vypadá luxusně. Tam hrajou. Nebo. Co? Počkej. A jo. Aby měli stejné barvy. Jo, kachna. Kachna. To se bude líbit Honzovi Dámkovi. Jestli ještě pořád teda ujíždí na kachna. To bylo ty mladé, ne? Asi jo. Já jsem očekával malé, že tam budou. A oni tam nebyli. Mě naštvali.
Kachna. Kde? Tam je. Kachna. Kachna. Jde tam vidět? Tam jsou dvě kachny. Dvě kachny. Cože, kde? Jo, vánoční stromek. Ti tam už jedou. Leze mi to křoví do krku. Leze mi to křoví do krku. A ona to nejde vidět. Ona se to blbě zaostřuje. Jo, jde to vidět trošku. Kuchyňka. Neteče, ono už to neteče, jo. Co se těší, že natočím, jak to bude téct. Ano, a my jsme to nestihli dojít.
los ojos tienes, debajo de esas dos cejas, debajo de esas dos cejas, qué bonitos ojos tienes. Ellos me quieren mirar. ¿Só? Ale já ho chci natočit. Yo te concedo razón. Tomáš od vás. Yo te concedo razón. Tak když tam kousek dál, je to, že nahráváš 9 nebo 10. Yo no te ofrezco riquezas. Te ofrezco mi corazón. Te ofrezco mi corazón. Tak debilně přímo za ten sokol. A on už ani netleská. Ale jo. Snad tam bude něco jiného, počkej. Přijde tu. Přijde tu. Ok, seguimos el son del guitarrero y después a fondo voy a jarabe tapatío, tan listo. Así, quieto te ve, pues es que es un estatu. Jalisco, tam pieza María Chiputo, la rovina, dentro cruz y el preamo. Lo que han fare mi každý, de que es que estat na roste, to je troje, presne ako vy, ktorá na Slovensku máte tiež, ale na východe. Nenapadne natáčení. Ok, son del guitarrero. El son del guitarrero para Pérez, Mariachi Fútbol, Mariachi Sin Fronteras, Best Cranios. ¡Listo, muchachas! No escucho, La de verde, no llegó, esta noche no llegó la de verde. ¡Vámonos, el son del guitarrero! ¡Dice así! Normálně to nahrávej. Tak ten už odešel. Já
ahorita vámonos a adornar. Ay, con trapitallas comenzando a madurar. Andaré felita, vámonos a los canales. A cortar pitallas, comenzando a madurar. Súbor mexický, la marquesa, sa rozlúči s vami s touto pesničkou, skoro ako mexická hymna. Nezbyde to.
Marquesa, Jarabe Tapatío, Jalisco, Mariachi sin fronteras. Vidět až zvětší blízky. To vypadá luxusně. Už se nemůžu dočkat na ty fontánky na druhé části hotelu. A mám. Když tak smažu všechny filmy. Co tam mám. Stojí to za to. To mi nejde vidět ten strom, tam bylo vidět jenom světýlka. Vánoce v lese. Prostě jenom světýlka, jak to mám ještě nastaveno na tu větší světlost, a jsem si toho vědom. Tak to vypadá úplně divně. Co? Počkej, ještě nemám celé. Co? Že to ještě nemám celé. Teďka už tam hudba nebude, jsi si toho vědoma. To bude jenom na začátku. Nebo já aspoň doufám, že se mi tam nějak podaří dát. Je, tu skoči ten. Ano. Celé je to jeden velký komplex. Začíná je tamhle, vedoucí tudy a končící asi ještě nějakých 30 metrů za tady touhle zdí. Vypadá to tu úplně luxusně. Wow. Jednou si tu někdy zajedu, lazeňské město. Se 4hvězdičkovým hotelem. Nádhernou fontánkou před vstupem. Jednotou hned vedla. Co víc si přeje. Prostě kop. Obří, ty kráso. A my si to strašně chceme, že on je to extrémně drahý. Já jsem musel snížit světlo, zde na to nešlo vidět. O! 4 hvězdičky. Musím si ještě blízky, nejde to vidět. Mám mizernou kvalitu foťáku. Tam je hvězda. Jde vidět? Tam jde vidět hvězda. Počkej. Hvězda. Just
prostě epický. Ono se to musí vždycky úplně vypnout, aby si tam změnila tu světlost. A nemám všechny barvy, kde jsem teďka přišel. Bude trvat dlouho. Tu je modrá barva, jestli chceš. Jo. Čtyři hvězdičky. Čtyři plus do konce. Zavlažil trávník. Ježišmarja. Ale ne, že tam i ten hřebenovitý, ten se tak bude točí. 4 plus. Tak to může být. Ah, 459 MB volných z 1 giga. To je úplně bezvadný. Právě jsem utratil jenom na videích z dovolené 500 MB. Luxus. A toto nemá vůbec žádnou kvalitu. To je úplně luxus. Jednota, už zavřena nějaká restaurace. Náměstíčko s vánočním stromkem. Proč je to tu všude kolem luxusně a my musíme být ubytováni v nějakém mini penzionu? Jdu donatačet zbytek. Dej mi klíče. Představte si, že tu mají na Slovensku svítící směrovky. Co to sakra je? Kostel, autobusová železniční stanice, tržnice. Wow. Jezírko. To není rybník. Jaký selfiečkář. My jsme ubytováni tam. Za tou žlutou, až tam. Ono to není momentálně osvětlené. Vánoční stromečky. Oh, silné světlo. Je úplně po tmě. Pošta. Tu. Tam. Nepůjde vidět. Ne, Vila Milica prostě. Malý zapadlý penzionek. Ale oceněný. Tam nic nejde vidět, proč mi to ukazuje.
máme jednu chlazenu a salámy. Vymluvy. Vymluvy. Nelezeš to naposled. Proto si podáš. Já ti proto nepůjdu. Říkal jsi, že proto půjdu dneska, ne zítra. Zítra ráno. Říkal jsem, že zítra ráno proto půjdu. Zasne to samo? OK. Samo se to režilo, samo to zasne. O, oh, světlo. Kde? Tu. Jsem hledáš světel. Jsem jak Brumbal v prvním díle Harryho Pottera. Uhasí nám světýlka. Zasí. Ty blbost, to nebude fungovat. Za pokus to stálo. Dej mi klíče. Rozsvítí se tu? Snad jo? Jo, svítí se tu. To ani nevidět. Modrý od vstupu? Ano. Kdy se trefí? Ano jo, Remko. Ano je? Luxusní osvětlení, super chládek, nějaké mapy. Tu je náš slavný ocet, to zabezpečení ocet. Nějaký úplně luxusní obrázky. Tma, hrožný. Zpátky na pokojích. Obrázky na ty neměli. Jo, obrázky. Jo, ty na luxusní. Ty okna jsou taky zajímavé. Tu tím rozděláváte, zaděláváte, tu tím přitahujete. To jsou normální vertikální žaluzie. Tu tím odděláváte. To je úplně strašně cool, já jsem to nikdy neviděl.